Čau, dneska nemáte naladěný rádio Jerevan, ale stanici Bedna a naším tématem dneska je facebooková hra, která vyzývá k vypití piva na ex. Mně taky jedna výzva přišla a já jsem si to přečetla a v první moment si tak říkám, jako proč ne, jsem velká holka, co, pivo mám ráda, tak že bych si dala. Půl litr piva, to není dost tak hrozný, co, na ex, jsem drsná, si dám. No a pak koukám na ten půl litr a dochází mi pár věcí. Tak za prvý, já mám sice pivo ráda, ale chci si ho dát v momentě, když na něj mám chuť a ne, když mě do toho někdo nutí, ještě mi dává časový limity. A ke mně dosnad zvedlo to s tou basou. Tak to jako je. Nevypiješ, navalíš. Tak když mi třeba Bohunka tady dá pavouka. Sežere pavouka, nebo mi vysíš půl mega. Tak to jako platí taky? To asi ne. A navíc teda nemám zájem, aby se do celého světa dostalo video, na kterém se chovám jako vypitý čuně. Já jsem ženská, tak ty piva na ex asi nechám radši dětkům do hospody. Jo. Takže jsem se rozhodla, že do téhle výzvy nejdu, protože fakt nemusím a zároveň nemám pocit, že bych komukoliv něco dlužila. Takže já na to kašlu. Co vy?